Čas od času potřebuje každý vyskočit z toho kola práce a každodenních povinností, které přináší všední život. Stejně jako já, Honza i Kuba, a proto jsme vyrazili na třídenní vandr po severočeských pískovcových skalách. Mimo města, mimo lidi, mimo civilizaci, do lesu. V pátek dopoledne jsme vyrazili do Tiských stěn, což se ukázalo jako výhodný taktický krok, jelikož jsme je měli takto v pracovní den celé jen a jen pro sebe. Po různorodém prolejzání skalních masivů a i nějakém tom krátkém zabloudění jsme se vyšli na jejich vrchol, kde jsme si užívali na jednu stranu sice krapet zamlžené, ale přesto i tak parádní výhledy. Když se řekne Tiské stěny, spousta lidí si vybaví skály bezprostředně nad Tisou, pomyslně ohraničené oficiálním vstupem a serpentínami, ve kterých se nachází turistická chata. Ale skutečností je, že jejich součástí je i 2,5-kilometrový masiv mezi Tisou a Sněžníkem, který se dá prakticky celý projít po jeho hřebenu a non-stop se tak můžete, stejně jako my, kochat výhledy do otevřené krajiny. Na děčínský Sněžník jsme se vyškrábali pěšinkou přímo pod uzavřenou rozhlednou a vydali se tak na můj oblíbený bivakovací flek, který se nachází mezi skalami Evropa a Asie. Ranní výhledy z děčínského Sněžníku jsou nezapomenutelné. Východ slunce, probouzející se krajina, ovšem nesmí být mlha jako mlíko, podobně jako se to stalo nám. Zkusil jsem tak vyslat zvěda na průzkumy, aby zjistil, jak se to s tím východem slunce má.
sněžníků nás doprovázelo pár vloček, ale když jsme se vydali na pochod skrz lesy směrem k hranicím, zastihla nás docela solidní sněhová chumelenice. Jedna z mnou naprosto nečekaných nejhezčích etap co do přírody byla rozhodně cesta přímo po hraniční čáře. Široko daleko, kilometry na všechny strany kolem nás jen lesy a příroda. Opravdová divočina. Vyškrábání se na skalní masiv jsme si dali zasloužené občerstvení a pořádně se pokochali nabízenými výhledy poté, co se oproti ránu parádně vyčasilo. Cestou do údolí Klopotského potoka jsme si doplnili u místní studánky vodu, kterou jsme ani nefiltrovali, a vyrazili směrem k údolí Labe, které nás už bude doprovázet do konce našeho vandru. Po zážitku s naprosto katastrofální obsluhou v Dolním Grundu jsme přívozem překonali Labe a vydali se na poslední stoupák dnešního dne na ikonickou skalní vyhlídku Belvedere. Odtud jsme pak pokračovali už na místo bivaku.
Po snídani jsme si pobalili saky paky, prodrali se lesem a pochodovou lesní cestou zamířili zpět do civilizace na vlak, kde nám naše třídenní dobrodružství skončilo. Jsou okamžiky, kdy si vážím nejen toho, co v danou chvíli vidím před sebou, ale také toho, že to dokážu zachytit na video jako vzpomínky jak pro sebe, tak pro sdílení s ostatními, přáteli, spoluvandráky či neznámé lidi, které mohou skrz má videa inspirovat. Ale nejsou to filmové záběry výhledů do krajiny, mlžného oparu nad lesem, potoka klikatícího se mezi skalami či východu slunce, které mě ovlivňují. Jsou to přátelství, kterých si vážím, dobrodružství, která prožívám a emoce, které cítím, když se nechám inspirovat a pohltit přírodou kolem sebe. Proto jsem se rozhodl, že toto bude mé poslední video a další má malá dobrodružství a toulky přírodou již nebudu natáčet. Kdybych vám měl dát jednu radu, bylo by to, abyste se tomu zkusili také otevřít. Využijte čas, který je vám dán, vypněte počítač, televizi či telefon, vyskočte z vašeho všedního každodenního života a zkuste sami prozkoumat svět kolem vás. Nemusíte kvůli tomu chodit přes půlku světa. Stačí vyrazit do nejbližšího lesa a uvidíte, že to, co prožijete, se slovy popsat nedá a v žádném videu to neuvidíte. Hele, ale už se nám to rozpadá, bude možná nějaký výhled nakonec bude z té skály. Tamhle pěkně. Dobré ráno. Taky ti zdravím. Nějaký výhledy budou. To se nám rozpadá kde? Mlha, už není tak hustá. Tak on už místní jako pocítí a víc toho počasí, že tohle už bude takový pryč. Přesně tak.